Já vás tady zdravím u dalšího videa a dneska tak to bude zase něco, jak vidíte, o historickým, ale zároveň tohleto téma se nádherně přelíná do našeho už oblíbeného bushcraftu a vandrování a zálesářství a podobně, anebo všeobecně nám chlapům to trošku hřeje u srdíčka většinou. A jak jste poznali podle jména, tak teda budeme se bavit o sekerologii. Což je vlastně nauka taková, jako jak jsem si vymyslel, takový téma o sekerách. A samozřejmě to teda sliju s tím vikingským tématem, protože tady mám novou sekeru, jo. Video o ní bude, samozřejmě, po nějaký chvíli ještě musím teda naostřit a podobně, ale video o ní samozřejmě uvidíte. Jo, nicméně teda o tý se dneska primárně bavit nebudem, budeme se bavit o všech, co tady mám. Mám tady tři sekery. Plus si ještě probereme pár dalších věcí. Tak, samozřejmě všichni víte, že sekery máme všichni rádi a já tady budu teda využiju toho, že teda telefon mám už mimo natáčení, takže ho můžu použít i ve videu na přečtení pár věcí, aby jsem se nemusel pátrat něco v paměti a mohl jsem to v klidu svědomitě hledat teda na internetu, číst v článku. Takže, sekery. V době vikingů se sekera, nebo norsky se sekera řekne ox. Vlastně ox je doslova ex, ax, sekera, jo? A vezmeme si teda, jaký typy rozdělovali právě vikingové, protože tady mám vlastně všechny sekery, co vlastně se používaly v té době. Takže základní teda byl hegox, neboli sekera, nebo potom taky pozdější varianta je handox, jo, handox, to znamená ruční sekera, to znamená obyčejná sekera, která byla určená k teda práci i boji, mohla být, ale primárně to prostě byla, jo, jednoruční sekera, pomocník, jo, to jsou vlastně teda všechny, ale typologicky ostřím se budeme bavit. Takže tohleto by byla teda docela i se dala použít nebo nazvat jako snaghirnd ox, jo, snaghorned ox v angličtině, prostě že má ostří tady špičky, kdyby ta špička byla nahoru, dalo by se to použít i k různému podání a podobně. Dál tady mám teda nejznámější vikingská sekera, samozřejmě má tenhle ten tvar, tuhle to je teda překovaná a přebroušená klasická obyčejná sekirka, jo, už ji mám delší dobu, víte o ní, viděli jste ji v hromadě videí, teďko víte, že je trošku nemocná, ale to je teda skegox. Skegox tak je doslova, skeg je brada, ox sekera, takže bradatá sekera, proto tenhle tvar, jo, tomu se říká brada. A v době vikingů, dám vám se někam fotku, jo, a v době vikingů, tak ty sekery samozřejmě vypadaly takhle, ale měly takzvanou teda tadyto očko, takový oko, a nebyly probíjený, nýbrž byly teda svařovaný z jednoho kusu materiálu. Já vám ještě ukážu poslední sekeru, což je teda bojová sekera, dělaná teda, tohleto je teda svařená jenom prasárna na tréninky. Mám ji od kamaráda, kamarád už nechtěl, tak mi nechal tenkrát ve škole, ten si vyráběl na tréninky. Je to vlastně tvarově zase podle jiného typu a to je teda podle nálezu v mamenu, jo, takhle mamen ex, takže nález mamenu, kdy vlastně ta sekera byla rovná a rozšiřovala se, ale všechno to běželo v jedním křínce. Jo, nic nebylo víc na jednu stranu. Tak, to by bylo teda k typu. A teď si řekneme něco o samotné výrobě takovýhle sekery. Takováhle sekera se v dnešní době samozřejmě vyrábí, v dnešní době se sekery samozřejmě nevyrábí už tak jako dřív. V dnešní době třeba tato sekera je toho jasný příklad, se vyrábí takzvaným probíjením. Jedná se teda o sekery, kdy se vlastně výchozí špalek materiálu nebo ingot, tak se ze strany, kde bude díra správně, tak se tam probije trnem, potažmo průbojníkem na násadě, buď ručně, nebo pod bucharem. Jo, něco má v té kovaři, taky přece jenom znám, jsem kovář. A výchozí sekery jsou samozřejmě těžší, jsou ideální na štípání a podobně.
ale v době Vikingů primární odproč se neprobíjelo, ačkoliv technologie probíjení je už poměrně stará, používal se hodně ve středověku a v raném středověku taky na protahování mříží a podobných záležitostí. Tak na sekery se nepoužívala z jednoho prostého důvodu, protože nebylo tolik železa na zbyt, tak se volila technika kovářského svařování, což je vlastně klasická výroba seker je v tom, že vezmete plochý profil materiálu, to znamená pásovinu takzvanou, já tady zkusím najít nějaký papír, který bych to mohl ukázat, tady je nějakou kulturu, a ta se vlastně rovný profil, se vlastně takhle sevře, tady se odková, tím vám vznikne vlastně tenhle tvar a sem se ještě dneska, když to jde, nebo i v té době, když byl kvalitnější kousek oceli, tak se vložil mezi to a zavařil se tam kovářsky. Kovářský svařování tak je vlastně nejstarší a nejpevnější metoda svaru, kdy se vlastně, to budu ukazovat tady na sekeře, jo, když by se vlastně takhle spojený dva materiály nějakým způsobem přichytili k sobě, posypali by se ještě horký, rozžhavený skoro, v teplotě zhruba 800 až 900 stupňů by se posypali křemičitým pískem, jemným nebo boraxem v dnešní době, jo, nebo ještě nějakým podobným tavidlem a potom v tu, nebo s nářecím práškem, jednoduše řečeno, a v tu chvíli se tím vlastně uzavře, udělá se tam sklovina okolo daného místa, který chcete svařit kovářsky. A potom toto vytáhnete z dýhně znova, samozřejmě jenom samozřejmě železo. Tak to na kovadlině můžete normálním jemným klepáním, pro nás kováře jemným, ale klepáním, úderama, vlastně to lehce natavený povrch spojit dohromady, stavit do sebe v podstatě. Jo, pro laika. Kovářsky svařit, normálně řečeno. A tím se vlastně vyráběly tyhle ty sekery. Jak vidíte, tady ta sekera je hodně tenká, táhlá a je to proto, že za první teda je to sekera primárně určená jak k boji, tak pro nějaký drobný práce okolo tábora, to znamená třeba osekávání větví a topiva na oheň, nějakého takového drobného. Potažmo na ostření nějakého klacku a takhle. Stejně tak jako na boj. A bojové sekery tak jsou vlastně, jak to ta prasárna je takhle dělaná, tak jsou čím tenčí, tím lepší. Zároveň za prvý je to kvůli váze, vyváženosti sekery. A za druhý, teda primárně je to taky kvůli šetření materiálu. A u bojových seker taky kvůli tomu, že takhle úzký profil snáš projde zbrojí, dejme tomu, do těla. Jo, ale o tom se moc nebavíme. A v té době všechny sekery byly víceméně takhle tenký, protože se vlastně šetřilo železo hodně, protože bylo drahý. Jo, v té době v historii jste si nedošli do železářství koupit sekeru. Museli jste ke kovářovi, který samozřejmě to železo stálo strašně peníze v tu dobu. Zlato, spíš než peníze. A tím pádem byl to vůbec problém sehnat dostatek železa na to, aby si člověk nechal udělat pořádnou těžkou sekeru. A většina práce se teda odváděla takovouhle sekerou. Jo? Dál jste si možná mohli všimnout, že tady ta sekera nemá žádný klín. Dřív se sekery moc neklínovaly a hodně se narážely, vlastně tady to vidíte, podobně jako krumpáč. Vršek, kam vlastně to dorážíte, tak je širší než to, kudy tu sekeru strkáváte, a je širší než teda tulej nebo oko sekery. A jako na krumpáči, díra je taky menší než konec topora, násady, tak se to jen dorazí a sekera drží. Jo? Je to snažší, protože klín je zase v té době to bylo zbytečný železo navíc. Jo? Takže se to řešilo ideálně nějak jinak. A to by teda bylo tak nějak asi víceméně všechno, co jsem chtěl říct teda o sekerách. O historii seker a podobně. A tak si myslím, že teda já se ještě tady podívám, jestli tady ještě něco zajímavého nepíšou v tom článku. Nic. Takže tak. Sekery teda bychom měli asi tak nějak probraný. Snažil jsem se to teda hodně zjednodušovat, ale
ono to moc upřímně zjednodušit nejde. Ještě jsem si tady všimnil jedné věci. Poslední typ setery, který tady je ještě napsaný, tak je teda takzvaný Braidox. Jo? A Braidox tak je takzvaná Broadax, neboli široká setera. To je taky širočina, ale není to širočina, jako je v tesařství, jak znáte určitě všichni, stranová a podobně, ale jedná se teda o takzvaný Danax, což je nejznámější pojem v celém jako vikingským sekerovým odvětví, pro všechny skoro. Danax je teda sekera, kterou používali třeba anglo-dánský a podobně, huskarlové, což jsou ty velký, dvouruční, široký sekery na boji. Tak, a to byly teda sekery dlouhý, jo, a ostří mělo zhruba 23 až 45 cm na svou délku, jo. Takže si vemte, že takhle je zhruba 20 cm, jo, tak si vemte, co to mohlo být až za hovadiny a byly opravdu veliký. Tak, a to by bylo nějak všechno, co jsem chtěl sekerám asi říct. Samozřejmě, kdybyste měli dotazy, něco jste nechápali, stačí se zeptat, já vám všechno, co bude, tak vám teda vysvětlím v komentářích, protože se to takhle spaty mluví fakt blbě. A celý video jsem prokládal teda obrázkama nějakýma do tématu ještě, takže snad jsem vám to vysvětloval tak nějak rozumně a budeme se chápat. Tak jo, to je všechno, takže ahoj a uvidíme se u dalšího videa.